Ahoj, tady Adam Vojnár, teďka sledujete Bohatý díky realitám.cz a sledujete rozhovory s investory, někteří jsou už zkušenější, někteří jsou úplně na samotném začátku a nemají třeba ještě vůbec žádnou nemovitost. A sledujete tyto rozhovory, abyste nabrali inspiraci, případně odvahu k tomu, aby jednou příjem ze zaměstnání, který dostáváte, mohl nahradit příjem z investování do nemovitostí. Vítám dnešního hosta, Kláru Dvořákovou. Ahoj, Kláro. Ahoj, Adame. Kláro, ty investuješ do nemovitostí, už jsi teda začala, už nejsi jeden z těch investorů, který by teprve měl před sebou první nákup. Řekni nám, kdy jsi rozhodla investovat do nemovitostí a proč vlastně nemovitosti? Já jsem první nemovitost koupila minulý rok v létě. Předtím jsem se tak rok připravovala na ten nákup. Různý semináře, knihy, lidi, kteří už investují. No a předtím tak rok jsem zvažovala, jestli opravdu do nemovitostí chci jít. Jestli třeba nezůstanu u akcí nebo u peer-to-peer půjček, stříbra tak. A nakonec jsem se rozhodla, protože nemovitost je něco hmatatelného, na co se můžu přijet podívat. A mám ráda nemovitosti, takže proto jsem aj do toho šla. A je to taková konzervativní investice, která tam právě nemá ty propady a ty vrcholky, tak jak na akcích. Ty vnímáš investování do nemovitosti jako zkušenost. Řídíš se jedným krásným heslem, kdo investuje, podstupuje riziko, kdo neinvestuje, hazarduje se svojí budoucností. Žádná investice není stoprocentní, lidem tam chybí jistota, že neprojedou trenky. Ano, přesně tak. Ale pamatuješ si, když přišly první pasivní příjmy? To si já pamatuju taky perfektně, to byla nádherná zkušenost. A pořád máš pocit, že si připadáš jako spekulant. Proč spekulant? Tak tím, že nejsem jako investor dlouhou dobu, je to vlastně necelý 3 roky a zkoušela jsem víc těch druhů investic, tak si pořád nepřipadám jako 100% investor. Spíš jsou zatím na začátku, beru to všechno jako zkušenost a chtěla bych se určitě do budoucna víc věnovat třeba jenom 2-3 druhům investic, tak aby to bylo lepší a 100%nější, než rozkládat ty síly mezi víc druhů. Uh-huh. Co děláš teďkom? Čemu se věnuješ? Jaké máš zaměstnání? Uh-huh. Já jsem vlastně odešla z korporátu a teďka dělám finanční poradenství. A co jsi dělala v korporátu? V korporátu jsem dělala nejdřív jako zákaznický poradce a pak jsem nastoupila jako vedoucí oddělení zácviku. A co tě přimělo k tomu odejít z korporátu do finančního poradenství? Přimělo mě to, že mám ráda finance a hlavně investice a chtěla jsem se tomu prostě věnovat na plný čáře. OK. A co se týká finančního poradenství, tak je to přece jenom trošku nejisté, nejistý příjem, nejistá budoucnost. Mm-hmm. Tak jak jsi tady s tímhle poradila? Tak já moc jako místo v korporátu jistotu nevidím. Já už to v té hlavě mám trošku jinak. Mm-hmm. Takže já jsem se chtěla právě z toho zaměstnaneckého místa přesunout spíš do toho podnikatelského, kde ty svoje příjmy a kde ty svoje jistoty můžu ovlivnit sama a nebudu závislá na někom nahoře. Takže proto jsem odešla. No. Takže já vidím jistotu někde jinde, než v zaměstnaneckém poměru. A když mluvíš o jiném způsobu uvažování myšlení, jak jsi získala jiný způsob toho myšlení? Tak poprvé to bylo před 3 rokama, když se ke mně dostala knížka Cashflow Quadrant. A pak to všechno začalo. Semináře, ostatní knížky, autoři, nějaký podcasty, samozřejmě ty i další lidi na trhu, kteří se věnují investování nějakou dobu. A ten způsob toho myšlení se začal měnit. Začaly se bořit takový ty mýty, tabu, který jsem do té doby znala. Nějaký jeden druh příjmu. No a jsem tam, kde jsem, takže jsem za to ráda. Mm-hmm.
Jak těžký byl, nebo naopak jednoduchý byl ten nákup tvojí nemovitosti? Tak jednoduchý. Vždycky jsou tam nějaké věci, které člověk musí překonat. Tak byla to první nemovitost, takže tam byla hlavně ta nervozita a nějaký ten stres, protože se jednalo i o velkou sumu peněz. A do té doby jsem s tím neměla žádné zkušenosti, takže jsem z toho měla trošku strach, ale žádný podstatný velký chyby tam nebyly, ani jakoby překážky. A co je to za nemovitost a kde je? Kupovala jsem byt 2+1 v Třebíči, takže na Vysočině. Aha. A jak, jo, 2+1 si říkala, dobře. A co se týká nájemníku, jak dlouho trvalo najít nájemníky do toho bytu? Hodně investorů totiž má obavy z toho, že si koupí byt a nikdo tam nebude chtít bydlet, že prostě bude prázdno, bude měsíce, že prázdno, to oni budou platit hypotéku, fond doprava, všechny ty výdaje s tím spojené. Tak jak jsi tady s tímhle poradila? Já jsem hledala nájemníky necelý měsíc. Taky jsem z toho trošku měla obavu, tak vždycky to tam takový stres je, že co když by to zůstalo náhodou neobsazený, ale jsou to takový ty jenom negativní myšlenky v hlavě, které se nakonec neuskutečnily. A nájemníky mám, jsou spolehliví a doteď zatím v pohodě, takže uvidíme, jak to bude dál. Jak jsi ty nájemníky hledala? Pověřila jsi realitní kancelář, ať se ti o ně postará, nebo jsi je hledala sama? Já jsem nejdřív myslela, že budu přes realitku, že to zadám realitce, ale pak jsem si řekla, že bych se ten proces chtěla naučit sama, že bych si chtěla ty nájemníky vybrat sama, dát ten inzerát, absolvovat ty všechny ty rozhovory s těma zájemcema a ty prohlídky. Vlastně měla jsem i rozhovor s pár realitákama, jak to teďka na Vysočině funguje. Bylo mi k tomu řečený, že vlastně je standard jeden nájem jako kauce, s tím, že oni si samozřejmě berou provizi, takže je to pro toho klienta jakoby dva nájmy, jakoby dá se říct dohromady tři. Jo, první nájem plus jakoby ta provize realitce plus jedna kauce jako, jeden nájem jako kauce. A já jsem požadovala na ten byt aspoň dva nájmy jako kauce. Na to mi samozřejmě bylo odpovězený, že to bude velký problém, že to bude na delší dobu, než někoho najdeme a že na to nejsou lidi na Vysočině zvyklí. Takže já jsem se rozhodla, že prostě do toho procesu půjdu sama, i když tam nějaký náklady na začátku byly, ale byly úplně mizivý. A nenechala jsem to té realice. A jsem za to ráda, protože jsem si tím prošla a další nemovitost, kterou chci koupit, tak budu dělat úplně stejně. Taky sama. A kde jsi inzerovala tu nemovitost? Šla jsi na Ezreality, zaplatila si inzeráty, nebo Bazoš, Facebook, nebo si dala ještě takovým tím klasickým starým způsobem, si vytiskla papír, dala do obchodu a čekala, až ti někdo zavolá? Zkusila jsem přes Facebook do skupin různých, co se týče jako bydlení a nájmu v Třebíči a na Vysočině, plus jsem samozřejmě dala inzerát na Ulov domov a plus ještě Reality Vysočina. A přesně jsem hledala vlastně v zájemce. Jo, kolik prohlídek si prošla s těma potenciálníma nájemníkama a jaké byly tvoje kritéria? Prošla jsem jich více jak 10, což jako není málo ani hodně. Jaké byly tvoje kritéria pro nájemníky, které právě filtrovat, jakým způsobem je filtruješ? Opět se ptám na to z důvodu, že hodně lidí má právě z toho obavy, že něco poznají, nepoznají, někteří naopak otevřou dveře a pustí tam úplně všechny, a někteří naopak jsou zase úplně úzkostliví a chtějí po nájemníkách 100 různých věcí a otráví úplně brutálně život, takže i z toho důvodu těžko nahledají nájemníky. Tak jaká je tvoje nějaká varianta toho, co funguje? Tak já jsem nejdřív začala tím, že jsem do svého inzerátu vložila jenom e-mail, takže mě zájemci museli nejdřív kontaktovat mailem. Tím jsem vyřadila první z nich, kteří se mě už podle mailové komunikace nezdáli. Ti, co se mě zdáli, tak ty jsem skontaktovala telefonicky. Prošli jsme nějaký krátký spolu rozhovor, kdy jsem se jich zeptala, z jakého důvodu hledají podnájem, kde nyní bydlí, proč se stěhují a tak, kolik jich bude samozřejmě, jestli mají nějaký domácí zvířata, děti a podobně. A pak jsme se teprve následně domluvili na prohlídce s tím, že já jsem si zakoupila od pana Řehulky program na, pro začínající investory, kde byl součástí vlastně dokument
k první prohlídce, kdy je tam takový dotazník zájemců, takže já jsem jela čistě podle toho a i podle toho, jak se ti zájemci na té prohlídce chovali. A když mě byli jakoby rádi odpověděli na ty otázky, které tam byly, tak jsme se domlouvali dál, pokud samozřejmě ne, tak se naše cesty rozešly. Takže já jsem použila ten dotazník k tomu. Jo. A když si tu nemovitost vyhledávala, ještě se vrátíme právě k tomu nákupu. Kolik nemovitostí si prošla fyzicky a kolik si udělala výpočtu, než si našla tady tuhle? Já jsem si výpočty dělala na začátku předtím, než jsem vůbec jakoby na ty prohlídky chodila. A i vždycky skrz tu lokalitu a jak to bylo velký, protože ve hře byly i jedna posedničky nebo jedna kákáčka. Ale vzhledem k tomu, že v té Třebíči v tu dobu skoro žádný nebyly, nebo za tu dobu, co já jsem ten rok byla v hledání a v prohlídkách, tak se tam objevila jedna nebo dvě, což bylo strašně málo, takže jsem se pak nakonec rozhodla jít do té 2+1 s tím, že jsem mířila teda na nějaký mladý pár, třeba maximálně s tím jedním dítětem, anebo potom starší pár, kdy každý z nich má k dispozici ten jeden pokoj, takže nějaký soukromí a tak. A prošla jsem jich za ten rok celkem hodně. Byla jsem i na takových, který mě třeba úplně nezajímaly, jenom abych tu zkušenost měla, abych třeba viděla, jak ty prohlídky probíhají. Každá samozřejmě realitní společnost funguje jinak, i ty prohlídky jsou jiný. Většinou je tam s nima i nějaký ten hypoteční poradce. Takže já jsem chtěla i takovouhle zkušenost, co mě na těch prohlídkách čeká. Takže proto jsem do toho takhle šla. Použila jsi na celý nákup nemovitosti svoje finance, anebo si použila peníze banky? Já jsem kupovala na hypotéku. Jo. A jsi vyznavačem dlouhodobé hypotéky, anebo naopak co nejdříve splatit? Tak zatím mám jednu, do budoucna určitě jich plánuju víc, když se zadaří. Ale spíš na ten dlouhodobý horizont, no, než na to splácení předčasný. Spíš tam vidím víc těch nemovitostí, než to, že bych splácela tu hypotéku. Při nákupu té nemovitosti bylo co tvým nějakým důležitějším kritériem? Byl to měsíční příjem z té nemovitosti? Byla to lokalita nebo cenová dostupnost? Co to bylo? Tak samozřejmě to byla i cena. Byla to lokalita, protože ta Třebíč je docela velká. Takže jsem měla i v Merku jenom pár těch oblastí v té Třebíči, kam jsem chtěla ten byt mít. Jaké byly ty kritéria? Byla to taky měsíční příjem nebo spíše čistě jenom ta lokalita a cena? Samozřejmě i ten měsíční příjem, tak mířila jsem na výnosnost 6%, to splnilo. Jo. Takže i to bylo samozřejmě ta cena za ten necelý rok tak strašně poskočila, takže i ta cena ty nemovitosti je teďka úplně nikde jinde, než za tu, za co jsem kupovala. A nemovitost si koupila, teda říkejme tomu přímo byt, to je takové příjemnější než furt nemovitost, investiční nemovitost. Ten byt si koupila přes realitní kancelář, nebo to bylo nějaký nezávislý inzerát? Ne, normálně na S-realitách, přes realitku. Jo, a jak jsi byla spokojená se službama realitní kanceláře? Za mě určitě super, já si nemůžu vůbec na nic stěžovat. Mm-hmm. Z jejich strany to byl 100% profesionální servis. Super. Jak moc jde o pasivní příjem u této nemovitosti, u tohoto bytu teda? Je tam hodně co dělat, hodně práce i dneska? Musíš jednat s nájemníkama často, mají nějaké požadavky, nebo je to úplně v klidu a vůbec o nich nevíš? Musím zaklepat. že to je v pohodě. Jsem s něma v kontaktu samozřejmě, už jsem je aj za tu dobu několikrát navštívila. Udělali se tam mají nějaké opravy za tu dobu, takže spolu v kontaktu jsme, ale jinak žádná velká zpráva tam není potřeba. Mm-hmm. Nejsou tam žádný problémy, nic podobného. Takže. Mm-hmm. A co se týká toho nákupu té nemovitosti, byla to nemovitost, která byla připravena přímo k nastěhování, nebo tam bylo třeba udělat nějaké velké úpravy? Já jsem koupila byt po starší důchodkyni, takže byl v původním stavu, takže u makartové jádro, jediné, co tam bylo novýho, vlastně byly plastové okna. Mm-hmm. A já jsem dělala kompletní rekonstrukci bytového jádra. Takže vlastně necelý 3 měsíce jsme dělali tu rekonstrukci.
Jo, přece jenom ty nebydlíš v Třebíči, ty bydlíš v Brně, tak když jsi vlastně vedla tady tento projekt, tak byl tam někdo, kdo ti pomáhal přímo na místě, měla jsi tam nějakou známost, nebo jsi tam musela dojíždět ty osobně, nebo po telefonu všecko? Já jsem vlastně měla domluvenou firmu, která nám dělala to bytový jádro, jinak my jsme... Pokračujte nerušeně ve sledování tohoto rozhovoru a užijte si další videa, která nikde jinde nyní nenajdete. Klikněte dole pod tímto videem, pod touto nahrávkou na odkaz a běžte na web online bohatydikyrealitam.cz a získáte přístup ke 100 milionovému portfoliu. Tyto materiály pomohly 50 mým klientům a posluchačům vybudovat portfolio o hodnotě přes 100 milionů korun a získat pasivní příjem stovky tisíc měsíčně. Dnes se registrujte zdarma.